Filipe, dneska se po 3 měsících vrátil znovu na hřiště, jaký to bylo po dlouhé době kopnout do vanu a zasáhnout vlastně do zápasu. Tak bylo to pro mě super pocit zase si hrát zápas. Si jsem nezahrál si tolik toho, ale 15 minut jsem si to aspoň trošku ošahal, když jsem začal trénovat teďkom až pod pondělí s týmem, ale jsem rád, jako, že jsem dostal šanci aspoň na 15 minut. Tak rekonvalescence proběhla v pořádku, už si plně připravený zasáhnout těch velkých zápasů, které jsou před námi? Tak myslím, že ještě mám na čem pracovat, hlavně po fyzické stránce, ale věřím, že to dopiluji ještě a budu se cítit dobře do začátku ligy. Jsi nastoupil do té druhé půle toho dnešního zápasu, která už byla trošičku lepší. Co myslíš, že rozhodlo v té první půle a vlastně je to dobrá zpráva, že se dokázal zlepšit v tom druhém dějství? Tak hráli jsme s kvalitním soupeřem, že pořád to je příprava. Já, abych pravdu řekl, já jsem ty goly ani neviděl, protože jsem to tady rozcvičoval, ale myslím, že druhý poločas byl z naší strany lepší a dali jsme aspoň gol. Tak Pavel, dneska to poprvé v té přípravě na novou sezónu nevyšlo. Jak ten zápas hodnotíš a je něco, co si z toho můžeme odnést? Tak vezmeme si z toho určitě spoustu věcí. Dostali jsme 3 góly vlastně po standardních situacích, což se nám dlouho nestalo a zase doufáme, že už se nám dlouho nestane. První půle nám nevyšla, protože jsme byli všude daleko a soupeř hrál 3obráncovým systémem, na který se připravujeme, protože pravděpodobně budeme hrát první zápas v předkolech proti soupeři, který tohleto praktikuje a my jsme byli všude daleko, takže tenhle zápas nám určitě ukáže to, kde jsme dělali chyby. Podíváme se na video, rozebereme si to a ukážeme si to s klukama, aby jsme tyhle ty chyby nedělali a pro nás to bylo velmi poučný. Šanci dostalo velké množství hráčů, je třeba i to něco do té sezóny, co si z toho můžeme odnést, že jsme viděli odhalovat to nějaké další poznatky? Tak kluci jsou tady proto, aby tu šanci dostali a soupeř byl dobrý a možná jeden z důvodů bylo to, že vlastně to mužstvo takhle, jak hrálo dneska, tak třeba spolu hrálo prvně, protože některý ty hráči jsou tady noví, některý se vrátili z hostování, ale to se nedá nic dělat a my jsme potřebovali to vyzkoušet a první půle nám bohužel nevyšla, druhá si myslím, že byla lepší. Dokonce vlastně jsme ji vyhráli 1-0, takže tam určitý zlepšení i výsledkový bylo, ale z první půly určitě spokojení nejsme. Sám si to naznačil, že ve druhé půli přišlo to zlepšení. Je to třeba i něco, s čím to může panovat spokojenost, že vlastně kluci dostali ten impuls a zlepšili tu hru? No, tak já nevím, jestli úplně spokojenost, protože samozřejmě jsme prohráli ten zápas 3-1, ale byly tam zajímavé výkony a určitě ta druhá půle, protože jsme byli lepší, co se týká defenzivy a měli jsme lepší zisky, nebo zisky jsme měli v první půle, nedokázali jsme je uhrát a spíš jsme ty balony zase ztratili hned, takže druhá půle v tomhle tomu byla lepší a dali jsme gól a tak. Na hřiště se vrátil po 3 měsících Filip Kaša, zároveň si premiéru odbyl vlastně René Dědič, který si zapojil do přípravy, jak ho dotíží jejich výkony? No tak hráli vlastně něco kolem 4 hodiny, takže to úplně na velký hodnocení není, každopádně je dobře, že Filip nastoupil a René vlastně přijel dneska, chtěli jsme ho vidět aspoň chvilku v zápase a myslím si, že taky ukázal svoje přednosti určitě, což je dobrá hra hlavou a hra tělem zády k bráně. Super, díky. Díky.